levince bylo to tady, tady. Namísto toho tady, tady mělo být před Slavom. Roušákovi se nechce, už je zdivý. A ještě jí říkám, ruku hore je okolo. Ano, tak. Však tam by skočil za paty, tam by neutékl, takže co? No. A startu se může pomalu chystat Lenka Svaková. Pěkné, ale tak to dá.